Dopisy od Krista. Dopis třetí, část první. Protože vás tyto dopisy dostávají do mentálně duchovní dimenze, která překračuje rovinu lidských činností a problémů, můžete je lépe nacítit po chvilce klidu a relaxace. Pokud je to možné, uklidněte svou mysl tím, že se ponoříte do stavu vnitřního ticha. Teprve tehdy, když jste zcela vnímaví, dopisy skutečně proniknou vaší lidskou myslí. Má neomezená nebeská láska mne přiměla k tomu, abych se znovu a znovu vracel. Abych napsal lidstvu se záměrem, aby nakonec co nejvíce z těch, kteří jsou připraveni je přijmout, měli znalosti, jež jim umožní překonat jejich lidský stav a sjednotit se svědomím Otce, pravým vědomím lásky, ve kterém se uskutečňují všechny štědré a nádherné věci. Jak jsem již řekl a chtěl bych zopakovat, celá moje mise na zemi byla podnícena láskou a věnovala se pouze učení pravdy o existenci, protože bez tohoto poznání neexistuje žádná naděje na osvobození z utrpení, pro které se lidstvo rodí, aby jej podstoupilo. Vím, že toto prohlášení zarmoutí mnoho upřímných a oddaných stoupenců křesťanského náboženství, jakož i těch, kteří celou svou víru soustředili na osobu Ježíše. Ale popravdě vám říkám, abyste se mohli osvobodit od lidského stavu, jenž vám brání plně realizovat univerzální pravdu a porozumět skutečné povaze lidského duchovního stavu, který jsem nazval Královstvím Božím, musíte se odvrátit od starých dogmat, jako je spasení obětním beránkem, svatá trojice a vaše další přesvědčení, a přistupovat k pravdě o existenci s plně otevřenou a vnímavou myslí. Žádná jiná podoba spasení není možná. Bůh vás nemůže zachránit, protože v nevědomosti o existujících skutečnostech bude člověk i nadále dělat stejné chyby, v připoutání se k pozemským statkům, čím si stále bude sám sobě vytvářet nemoci a utrpení. Kromě toho je lidská víra ve vykoupení hříchů, ať už je jakákoliv, lidskou chybou, protože zákon příčiny a následku je nepředvídatelný a je neodmyslitelnou, přirozenou vlastností existence. Nemůžete oddělit následky od příčiny, stejně jako nemůžete vymazat příčinu a stále mít následky. To je pravda pro všechny úrovně bytí. Pravděpodobně jste nyní dostatečně pokročilí v myšlení, abyste byli schopni přijmout následující základní pravdu o své pozemské existenci. Zákon příčiny a následku, nebo též sklízíme to, co zasejeme, je viditelný účinek toho, čemu říkáte elektromagnetismus. A žádný člověk se základními vědeckými znalostmi nemůže očekávat, že Bůh obchází zákony elektromagnetismu,
které jsou zákony aktivity, připoutání a odmítání. Aktivita připoutání, odmítání, neboli pohyb, přitažlivost a odpuzování, jsou základní impulzy existence a samotného lidského vědomí, které oživilo vaši viditelnou formu v životě a jsou jedinými nástroji nebo náčiním stvoření. Jsou zodpovědny za utváření podstaty nebo hmoty, jakož i za rozvoj individualizovaných forem a v konečném důsledku za samotnou individualitu všech živých bytostí. Protože tento zákon je samotným základem vaší individualizované existence, nelze se mu vyhnout. Nemůžete tedy ignorovat problémy spojené s vaší individualizovanou existencí a věřit, že vás Bůh před nimi zachrání. Vaše jediná naděje, že budete definitivně spaseni a opustíte cyklus lidské inkarnace, je rozpoznat ji a přijmout ji, pak pracovat minutu po minutě, abyste ji překonali, abyste nakonec vytvořili jednotu v čistotě ducha, srdce a těla s univerzálním vědomím lásky, s Otcem, který vykonává dílo lásky. Zároveň, jak si stále více uvědomujete pravou podstatu Otce ve vás, skrze vás a všude kolem vás, začnete mít nezvratnou víru, že za každých okolností můžete čerpat inspiraci, sílu a povznesení přímo od Otce ve vás a kolem vás. Poznáte, že je to skutečně Otec, který vás podporuje a vede do království láskyplného vědomí Otce. Bude vám zcela jasné, že Otec, i když je univerzální, je pro vás také individuální. Zná vás, zná vaše myšlení a vaše problémy. Ve vědomí otcovské lásky existují dokonalá řešení, která na vás čekají. Když je rozpoznáte, osvobodíte se od bolesti za předpokladu, že se stanete podajní a ochotní naslouchat. Dokud nebudete ochotně naslouchat, nikdy nebudete naplněni vědomím otcovy lásky. Dovolte mi, abych vám řekl podobenství. Představte si dítě křičící a kopající, protože chce zmrzlinu. Zatímco jeho otec trpělivě čeká u dveří jeho pokoje, aby mu ukázal, že mu zmrzlinu a ovoce přinesl. Můžete to považovat za nepravděpodobné, ale je to pravda. Matky si budou pamatovat časy, kdy jejich děti byly k neutěšení, odmítající poslouchat to, co se jim matka marně snažila říci, jelikož již měla řešení a jen čekala na okamžik, kdy přestanou plakat a kdy usuší jejich slzy.